tohle videa, tohle je návod na WordEdit, můžete to použít klidně na mobilu, Androidu a Apple, tak, a taky na tabletu, Android, Apple a tak, anebo ještě na počítači, na notebooku, anebo na hracím PC. To funguje na všem úplně. Akorát musí být Bedrock verze, nevím, jak to funguje na Bedrock, na Java verzi, přesto nejsem expert, jako. Tak, tohle bylo jen informací něco. Tak, vykopejte si jeden blok, vezměte si ještě papír, doporučuji, jestli teda nemáte fotoky, jak to pokryje něco jiného. Tak, napíšete sem ty souřadnice, já si napíšu -33, pak -61 a 305. Tak, teď můžete tam, kam chcete, ale musí to být šikmo. Takto. Tak, tady napíšu. Je to na jakoukoliv dálku, nebojte se. -43 minus zase 61 a 296. To je velký číslo. Tak. Teď myslím, že to mám den. Toho příklasu si nevšímejte. Jsem tady dal, to jsem jen něco nepověděl, jméno Dvělo. Teď se napíšete ty souřadnice, takže jsem dal -33, musí to být vždycky mezera. Potom dáte -61 a 305. K tomu dáte dohromady ty další souřadnice. Od toho druhého 43 minus 61 a 296. Teď se napíšete, z jakého materiálu to chcete. Já tam dám třeba obsidian. Počkej. Počkejte, to existuje. Na. Třeba to můžete udělat z tohoto, z čehokoliv. OK, z toho to asi nejde. Tak sem dáte třeba planks. No, co se to píše, myslím. Tak. A teď. Takto. A máte sem tady toto. To je všechno. Pro další takové věci dejte like a odběr. A hlavně dejte zvoneček, aby vám nepřišly žádný takový další návody. A to bude pro dnešní video asi všechno. Tak, bye bye. A dejte odběr.